Tvůj synek je nádherný. Viděla jsi, co dělal. Nepustil se našich rukou, dokud úplně neusnul. Ignacio, je tu něco, co bych ti chtěla říct o Chantal. Co? Vyhrožovala, že tě zabije. Co? Že mě zabije? Ano. Řekla mi, že jestli... Nevšímej si, Chantal není schopná. Zapomeň na to. Nevšímej si. A teď? Můžeš dát pusu na dobrou noc ty mě? Ty bagety dopadly moc dobře. Víš, jak dobře Lučou vaří, synku? Jo, ale já chci jít za dědečkem, za Fricholítem. Už je čas jít do postele, je moc hodin. Běž do Lučova pokoje, lehni si do jeho postele. Gregorio, já chápu, že je teď malý tady, ale bude to nadlouho? Já mám totiž velké bolesti zad, když spím na gauči. Mluvme jasně. O tom obchodu. Dobře. Zítra musíš Paulinu připravit. Vysvětlit jí to do podrobných detailů. Nechci, aby měla pochybnosti, ano. Přijde už zítra brzy ráno. V pořádku, v pořádku. Neměj starosti. Řeknu jí všechno. Opravdu si myslíš, že to bude fungovat? Nemám nejmenší pochybnost. Sám uvidíš. Zítra se objeví v tom domě a dobře to dopadne. Jsem si naprosto jistý. Nechci, že bychom to řekli spolu? Ne, zítra si s ním promluvím. Dobře, ale můžeme si promluvit oba. Ne, Francisco si zaslouží upřímnost. Zítra s ním promluvím a zruším tu svatbu. A provdáš se za mě? No to nevím. Dosud si mi to nenabídnul. Chci, abys byla má žena. Prosím. Prosím. Promiňte, paní Evangelino, omlouvám se. Žádné starosti, Ignacio. Ať vám Bůh žehná. Ach, dceruško, ať ti Bůh žehná, zlato. Pane, měl jste pravdu. Našel jsem tam v šuplíku pistoli. Pistoli? Byla nabita? Ne, prohlédnul jsem ji, není nabita. Díky, Davide, můžeš se vzdálit, děkuju. Pane, ještě než odejdu, chci vám říct, že se mi nelíbí váš bratr Francisco. Dělá mi to velké starosti a mám strach z toho, co přijde. Neměj strach, Davide. Ani ty, ani já nesmíme mít strach. Kdo by měl mít strach, je on. Ale zdá se mi tak špatný, tak deprimovaný. Máš pravdu, že je takový, Davide. Je to oběť hry, nechal se podplatit a teď už to nemá pod kontrolou. Jestli ale bude pokračovat, přijde o dům. Ano, zcela jistě přijde o dům.
Tvůj přítel Samura odvádí skvělou práci. A panu X připadne všechno. Ano. A vrátí pak bratru jeho polovinu. Doufejme, že se poučí a už se ke hře nevrátí. Ano, doufejme, že pan X... Doufejme, že pan X... Nebo doufejme v to. Pouze, pane. Takhle. Diskrétnost. Davide. Diskrétnost. Dobrý den, Lukrecie. Dobré ráno, takhle dá pro tebe. Už chápu. Dnes má Chantal narozeniny. A co pak je s narozeninami, Chantal? Že jí přibývají roky. Každý den je starší. A vy... Zdá se mi, že máte kolem očí zase nějaké nové vrásky. Nenaučili tě doma, co je to zdvořilost? Ne, učili mě, co je to upřímnost. Dobrý den. Blahopřeju, Chantal. Dlužím ti dárek. Chci s tebou mluvit. Můžeme si popovídat u tebe? Taky jsem s tebou chtěla mluvit. O Franciskovi. Mám obavy, že některé věci nedělá dobře. Co máš na mysli? To vedení peněz. V poslední době je jiný. Nevím. Mám strach, že brzy dostane firmu do potíží. Francisco je můj bratr a má plnou důvěru. A když přivede podnik ke krachu? Bude dál mým bratrem. O tom jsem nechtěl mluvit. Je to spousta let, co jsem starost o finance přenechal jemu. Ano, ale nedělá ale věci... Ale nic, Chantal. Znáš mě. Dej mi tu pistoli. Jakou pistoli? Kterou máš tady schovanou. Nemám žádnou pistoli. Nikdy jsem neměla zbraň. Čemu je tohle? Chtěla jsem se zabít. Když nemám lásku, život pro mě nemá cenu. Příště, až se budeš chtít zabít, tak bys jí měla nabít. Počkej! Co tady dělá ta pistole? Ignacio ji našel u mě v šuplíku. Vystřelil do vzduchu, naštěstí nebyla nabita. Ignacio s tou pistolí vystřelil do vzduchu? Ano. Tak jsou na ní jeho otisky. Ano, jistě. Vzal ji, vystřelil do vzduchu a položil ji. Co máš v plánu? Někdo zemře. Někdo bude vrahem s touhle pistolí. A někdo bude obviněn ze zločinu. Takže ses udobřila s otcem malého. Udobřila? Kdyby si viděla, co já včera. Ale, mami, nezačínej zase s tím vtipem. Vtipem? To nebyl žádný vtip. A vyprávěj, Evangelino, vyprávěj. Včera večer, když jsem přišla z restaurace, viděla jsem tuhle slečnu v doktorově náručí. Mami, kdo by tě slyšel, musel by si ať myslet, si myslí, že... co chce. Já jen vím, že jsem viděla dceru, jak se líbá s mužem, kterého miluje. A dnes má pohled. Prostě má šťastný pohled. Ano, jsem moc šťastná, mami. A když o tom mluvíme, musím ti za něco poděkovat. Co? Za co mi musíš poděkovat? Za tu lest s rozlučkou se Svobodou. A tobě taky, Rosita. A Adéle a Olze... Vytvořili jste hotový komplot.
Ještě jednu pusu. A teď už běž, protože jinak přijdeš pozdě do školy. Ano, už jdu, ale ještě bych ti chtěla něco říct. Já vím, že budeš moc a moc šťastný s Margaritou. Proč mi to říkáš? Protože to slíbila panence Marii. Ano, zlato, budu moc šťastný s Margaritou. A s tebou a tvojí sestřičkou. A teď se rozluč se sestřičkem Načem, protože jinak přijdeš pozdě. Ahoj, princezno. Ahoj, strýčku Načo. Slyšel jsi? Margarita slíbila panence Marii, že mě udělá šťastným. A pak po tom pití... A po tom pití si už nepamatuju nic. Je to tak? Přesně tak. Výborně. Výborně, výborně. Díky. A když jsem se probudila, on tam už nebyl. Kdo? Kdo je to on? Ignacio Reyes. Výborně. A když jsem věděla, že jsem těhotná, hledala jsem ho, ale on se už odstěhoval do Los Angeles. Jsi neuvěřitelná, Pauli. Výborně. Já jsi jistá, že nám malý nepřinese žádné